akce. Každý den je veliká aukce, kde elektrárny prodávají energii, někdy to jsou už jako velcí obchodníci s energií, s elektřinou a zase jiní to nakupují. Takže říká se, tam se dá do té aukce, kolik potřebujeme a různé elektrárny tam pošlou, a teď já to zjednodušuju, můžou být velcí obchodníci, pošlou, za kolik jsou ochotni tu elektřinu dodat. Takže některá elektrárna pošle za takovouhle cenu, pak za takovouhle cenu, jiná za takovouhle, pak tam bude nějaká drahá elektrárna, která řekne za takovouhle cenu. Teď se z toho udělá tato křivka, která se postupně ohýbá nahoru. Čím víc elektřiny je potřeba, tím ta poslední elektrárna je dražší. A na druhé straně se zase přihlásí lidé, a teď zase nejsou to jednotliví lidé, ale jsou to ti, co potom jednotlivým lidem dodávají elektřinu a řeknou, kolik té elektřiny zase chtějí koupit. A teď se jde, kolik je potřeba jí koupit a tam se někde usekne na té poslední, vlastně nejdražší elektrárně, jako aby vezmou se ty nejlevnější do nějaké té úrovně, aby to pokrylo tu spotřebu. Tak se každý den určuje cena elektřiny a k tomu teď máte, že někdy se ty elektřiny mohou, ta elektřina může nasmlouvat rok dopředu, 3 roky dopředu. A to je, že se bere nějaký odhad z těch průměrné ceny z aukcí budoucnu. A teď, co je na tom důležité? Teď takhle ta křivka se ohýbá, někde se to protne, tam vyjde ta nejdražší elektrárna, která je ještě potřeba na pokrytí té nabídky. A všechny ty elektrárny dostanou tuhletu cenu elektřiny. A teď ještě ta křivka často bývá hodně jako zahnutá nahoru. Je to tím, že přece jenom nechtějí lidé stavit elektrárny, které pak nejsou využity, takže často to je, že prostě těch elektráren je jenom tak nějak jako o trošku víc, než co obvykle potřebujeme. Teď jako hodně zjednodušuju, ale je potřeba, že je hodně nahnutá nahoru. Teď si představte, že najednou elektřiny potřebujeme trošku více. Stačí o trošku více elektřiny a můžeme po té křivce vystoupat hodně výš. Nebo se může změnit něco trošku jiného. Dlouho byly tyhle poslední elektrárny uhelné. Teď to jsou plynové elektrárny. S plynem, co se stalo, je, že za poslední rok, dva cena plynu šla nahoru 30-násobně nebo 40-násobně. Ona se ta cena každý den teď hodně mění. 40-násobně a je to přesně to. Bez ohledu na to, kolik máme těch hodně levných slunečních, vodních, jaderných, tahle ta mezní cena elektřiny je teď dána plynem. Takže ten trh obvykle funguje velmi dobře. My jsme často spojeni s Německem, prostě je tam velká soutěž. Ale ve chvíli, když to je dáno plynovou elektrárnou, tak vlastně to záleží na tom, kolik nám sem pan car z východu se rozhodne poslat plynu. A to potom ovlivňuje celou cenu elektřiny. Potom tam do toho ještě vstupují povolenky a pár dalších věcí. A to je takový ten koncept. A podle toho se můžeme potom rozhodovat, co s tím udělat? Můžeme hodně rychle snížit tu cenu? Těžko. Museli bychom motivovat lidi třeba spotřebovávat trošku méně, nebo rychle tam dodat nějakou levnou elektrárnu. To také moc nejde. Ty elektrárny trvá postavit nějakou dobu. Můžeme přemýšlet, co s tím udělat. Jestli třeba teď se bavilo o tom, jestli snížit DPH. Z nějakého důvodu třeba snižovat DPH je vlastně špatný nápad, protože odpustíme daň. Všichni budou možná motivováni spotřebovávat trošku více, čímž ta cena vyletí ještě více nahoru. A vlastně to, co nedostaneme na daních, dáme těm majitelům elektráren. Daleko lepší způsob je prostě říct, takhle to teď je to dražší, ale ty peníze musíme spousta lidí, myslím, že třeba průmyslový koncern tohle to dokáže zvládat nějak řídit. Myslím, že ve velkých, prostě v obrovských závodech mají celá oddělení na to, jak plánovat elektřinu dopředu. Jednotlivé domácnosti tohle určitě nemůžou dělat, takže je potřeba jim nějak alespoň krátkodobě pomoct. Ještě poslední věc, ono ve finále, myslím, že to není tak veliký problém, jak se zdá, protože ty peníze úplně nezmizely. Ty se zaplatili teda těm prodejcům elektřiny a těm, kdo vydávají emisní povolenky. To jsou státy. Takže ty emisní povolenky vlastně my jsme dostali a zrovna u nás velkou část elektřiny prodává ČES. Řekněme přibližně polovinu, je mi jasné, že tohle neříkám přesně, řekněme polovinu, z toho z 2/3 je vlastně státem. Hodnota ČESu za poslední rok
vzrostla přibližně o 200 miliard korun, jestli 2/3 z toho jsou naše, tak zase to znamená, že pokud bychom uměli dobře rozdělovat peníze, tak to není zas takový problém, ale my je rozdělovat neumíme.